Ulice Palackého v Rožnově pod Radhoštěm je po 9 měsících opravena. Od mostu u Bečvy až po budovu Ortesu už řidiči jezdí po nové silnici. Byly vybudovány chodníky a změnilo se i okolí. Přibyly také nové lavičky. Samozřejmě, že součástí byla nejen rekonstrukce samotného povrchu komunikace, ale také položení sítí. Stejně tak jako u té první etapy, u té Lázeňské ulice, to byly například stromky, okrasné keře, osvětlení veřejné a mnohé další. Opravy této části ulice Palackého přišly na téměř 18 milionů korun. Většinu peněz získal Rožnov z dotací. V té části od křižovatky u tržiště po budovu Ortesu se město dělilo se Zlínským krajem, kde kraj byl investorem části komunikace pro vozidla. Tady byla částka 4,5 milionů korun. Práce probíhaly podle plánu, ale objevily se i komplikace, které otevření ulice zdržely o 14 dní. Jediný problém byl starý náhon, který samozřejmě je pod komunikací na ulici Palackého. Po odkrytí těch vrchních vrstev se ukázalo, že už je v tak špatném stavu, že musel být celý demolován tak, aby byly položeny správné podkladní vrstvy, aby se komunikace, hlavně ta nová část, nepropadala. Co říkáte na to, jak vypadá oprava na ulici Palackého? Tak konečně, ta dlažba, to byla katastrofa. To bylo katastrofa, teď je to hezky. No, ulice je pěkně opravená, ale pořád se nám špatně chodí po těch kostkách, v podpadcích. Je to lepší než minula. A v čem je to lepší? Že nemusím tady až tak dlouho čekat, že až projede spousta aut, že můžu vlastně přejít doprostřed a tam počkám chvilku. Uprostřed ulice totiž přibyl i nový ostrůvek, který má zpomalit rychlost projíždějících vozidel a zvýšit tak bezpečnost chodců.